Marholče, je tady konec roku. Víte o tom? Vím a jsem celý na měko z toho. Já to vidím u vás. Že jo? Vy jste a úplně dneska celý na měko. Jsem, já jsem po každý, když končí já rok, skuteč. tak jsem na měko. Teď ještě vy jste tady na mě přichystal tu záludnost lehkou. Nasvítil jste tady všechny ty své citrony. A takže na druhou tady... stranu jako citronová dekorace není vůbec marná. No, ale svítějí tady, to jsou takové vaše oskaři, ne? Já mám dva zatím, no tak tady no jich je... A ale to nebojte se, Ale to se to, průběhem let doplním. To jste si sem dal, abyste tady měl nějakou převahu, ne? Abych to tady cítil. Trošku, no. Takže já jsem úplně na měko teď. Viděl jo? jste někdy svítící citrony? Novoroční. Je to premiéra pro mě. Je, Je to, to premiéra. A to na vás vidím. Počkejte, já si prvně zapálím a řeknu našim divákům, že to dneska není úplně normální Vilzonova deset. Je to silvestrovská Vilsonova trošku, syl, ano. Tak řekně, silvestrovsko Novoroční, bilanční hodně bude, že? Je to tak? Trošku ve vás vidím, Běřinu Bohdalovou, dvořáka. Všechno? Všechno, je to... Bohdalovou, no, vidíte. No a my jsme totiž přátelé tady s mistrem Holcem, když tady debatujeme různě, a nejenom Vylozanova 10, ale taky se potkáme na chodbě třeba u kávovaru, tam pan Holec má vystátý důlek, jo já si tam kafe domů. Já jsem to nechtěl takhle říct, protože by to mohlo vypadat, že je tak. to nějaká výčitka, ale není na tom nic špatného. Není, ne? Právě paní Bohdalová říká v těchto situacích: nezlobte se, že si beru ty chlebíčky domů, já jsem šporovná. Jasně, ale ke konec roku člověk na sebe může taky něco pustit, ne? Přesně, přesně, takže to jenom tak. A ze všech těch debat jako vyplynulo. Jako kdo nás za ten rok 2021 něčím nadchnul, vydráždil taky často, že jsme o tom vedli dlouhé polemiky a říkali jsme, co s tím, co s tím. Já to jenom překládám pro slovenský. Dobře, dobře. Uh, jak, jak s tím naložíme? Protože... S tou radostí, pardon, jo, radostí. A říkali jsme si, že bychom mohli udělovat ceny. Ceny za nějaký přínos, započin, osobnostem a tak. Zejména, pane Holče, když, se, když nebyly ty vyznamenání. Tak hlavně kvůli tomu to děláme, ne? Jsme mě... cejtili trošku deficit, cítili jsme. lidi na to čekají, nedostali ty medaile, tak jsme si řekli, že to trošku zasuplujeme pana prezidenta, ne? Je to tak, nebudeme to skrývat. No, původně jsme to chtěli dělat ve španělském sále. Ale kvůli COVIDovým opatřením to nešlo. A, a mně se moc taky úplně nelíbil. Já Pak se mi zdálo jako noblesnější tady ta naše místnost. A zdálo se mi, že ty citrony by tam taky tolik nešly. To se zdá, že tady jsou lepší. Místo vlajky. Dom. Ale taky jsme si říkali po tom variantu, že bychom ty hosty pozvali sem, že bychom dali před XTV červený koberec. A přicházeli by Mirka Němcová, <laughs> jako krásně oblečená, že teď všichni ti důležití lidi, Mělož že. Pod... vystrčil Listerčil, krásně oblečený. Co? Mi, představte još, si no, to. No. A, no pak jsme si říkali, jak to budeme vybírat, když se sem ti lidi vlezou jenom tři. Takže jsme to taky zrušili. Jo. A řekli jsme si, že ty ceny, máme jich celkem hodně udělíme tady v úzkém téměř rodinném kruhu a že to je taková blbost, že to nemůžeme normální vylezenové ani pustit. No. A na Silvestra se to hodí. A jo, ale já teď koukám tady z okna a vidím, že tam, vidím tam ty kandidáty. Oni přeci jenom přišli. Věříte mi? <laughs> no, čekaj na to, čekaj na to. Kandidáti tady mají odposlechy. No, taky, taky. Pojďme ještě říct, že jsme některé ceny, už jich bylo tolik, že jsme je vyřadili některé kategorie třeba tajvanec roku. Jasně, tam no tam byl, te... přece, tam byl hlavní prostě to, to... Tam byla převaha jednoho kandidáta tak výrazná. Že to bylo trapný, že to bylo trapný. No. To jsme vůbec nemohli, že? To je jako běžet třeba. na olympiádě sám, ne? Pak jsme si říkali, vyhodili jsme třeba kategorii účes roku, protože vlastně uh, Ivan Bartoš neměl konkurenci. ne. ne. Tam se to nedá. Jsme si říkali, no to nemůžeme. Přátelé, strávili jsme tady s panem Holcem jedno velmi plodné odpoledne. E, Představuju si, že podobně nějaké to konkláve. A nebo brainstorming. Nebo brainstorming, taky klidně. A řekli jsme si, vylezeme ven, až to budeme mít. Ale boj, v mno, některých kategoriích to byl jako tuhej boj, musím říct. Jo. Já už jsem toho měl dost, teda. Jo, už to bylo, bylo hodně. Jo. Já vím, že jste se radil s paní, volal jste, milostivé, mamko, koho máme dát v kategorii udavač roku. a tak. Tam jsem věděl zrovna, tam jsem věděl. No, no, no. no. A některý byly pro nás strašně složitý ty ceny. Strašně. Protože třeba gentleman roku, tam byla velká hádka. Nebo aktivista roku. Ale nejvíc nás teda nakonec bolel, bolel ten žvanil roku, tam jsme strávili nejvíc. Že jo. Lenochod byl celkem jednoduchý, ale třeba představte si na scénu covidový odborník roku, jsme měli hned devět kandidátů. To bylo strašný. To bylo strašný. Hrozný. No a teď je otázka, jako, jestli jsme rozhodli správně, ono je to úplně jedno, ale eh, budeme rádi, když vy, tak to ten poslední večer roku si to s náma tak skonfrontujete. No a jestli taky tak hlídací pes demokracie, třeba si na to hned neskočí, komu jsme to dali nebo nedali. Víte, jak to je s těma vyznamenáním a každý rok? Jo? No nikdy, nikdy ne, nespokojíte všechny, no? No, no, no. no, Tak máme tady třeba kategorii, ke všemu se dostaneme, jo. Mediální počin roku, závorce Žumpa Stoka. A tam to nebylo tak těžké. Ne, jestli? ne, tam, ne, tam, tam je favorit Docela jasný. Ale e, velká hádka, přátelé, byla u kategorie lékař roku. Tam jsme teda hodně víte, argumentovali a googlovali a tak. A měli jsme několik odborníků na telefon, politologů, znalců ze všech oborů, že? Mm -hmm. Jo. Několik pánů profesorů a tak. Měli jsme sněmovní komisi dokonce, ne? Sněmovní K tomu komisi. Mě, zkrátka, má to nějakou váhu. Jo, tak. Pane Holče, musíme začít, ať to máme za sebou, protože přeci jenom je taková uvolněná nálada, jak tady konec roku, možná začátek novýho, teda možná určitě začátek novýho, tak vezmeme tu smutnou kategorii. Ať to a, máme za sebou. Ať to máme za sebou a to je odchod roku. Jo. Odchod roku. V této kategorii jsme nominovali zajímavý každý jednoho a to je nejhorší situace. 50 na 50. To bylo face-to-face. To, face. to bylo. Tak, já jsem nominoval pana Klauska, Miroslava Kalauska ano. a pan Holec. To mi musíte říct, to mi musíte přečíst. No, VKML, vy, vy jste nepamatujete. Jo, no, protože tady je tolik toho. No, to... no Tak jsou tady takový dva významné odchody, kdy jsme si říkali, že s nikdo oddechnul, nikdo měl radost. My... Jo, ale nakonec, nakonec převážil Miroslav Kalousek, je to tak. No, no. a to z toho důvodu, že jako vždycky odešel a neodešel. To je pravda. Tak jsme si řekli, že za to si zaslouží to vyznamenání, že on vždycky odchází, ale vlastně současně přichází a to hned tak nikdo neumí. A je potřeba říct, že ještě vlastně potom převážil ten argument, že pan Kalousek je teď v tom... V českém Hollywoodu ne? To... V jistý televizi ne, co... V televizi no. Barandov, prostě se z něho stal šaumen, komentátor a já jsem to ještě nikdy neviděl. Ale lidi říkají, že to je taková bezbřehá moudrost. Je. A taky jsme si říkali, že, že by to bylo smutné, kdyby opravdu odešel, ne? Bylo by to smutné. Jako, Takže jak to myslíte? Jako, opravdu tady... odešel. No, By tady s náma už. Jako, že Kdyby třeba odešel a nekandidoval na prezidenta, ne? tak já bych se trápil třeba trošku. Já bych se taky trápil a každopádně cenu získává. To jo. To, tak to je jasné. Takže panu Klauskovi vlastně gratulujeme a teď kdo sdělí mladému Klausovi tu smutnou zprávu? No? Tak o to si pak hodíme, když tak silosném. Jako bylo to tam, pane Klausy, ale bohužel nedosáhnul jste na vítězství. A teď to vezmeme teda m, pěkně po pořadě, Neziskovka roku. Neziskovka roku, taradadadá. Měli jsme tam člověka v síni, nebo co síti. V síti. <laughs> já nevím, co všechny možný, Romea. Jasně, jasně. Jo, to je moje oblíbená. Která se angažovala v, s Teplickým Floydem, to, to byla velká událost. Zkrátka, dali jsme všechny průtokové ohřívače na peníze na jednu hromadu a říkali jsme si, která neziskovka to letos dostane, která a... je pro nás ta nejdůležitější. A pak já jsem šel kolem trafiky, jsem si vzpomněl a viděl jsem tam ten časopis, Známej. Víte, víte, jaký? Ano, No ano, Kontexty, kontexty, ano. což je... Což Teď jsou, nevím, brněnský nebo barmský je to časopis? Brněnsko-barmský. Což je kontexty, takový časopis pro... To jsou takový květy pro intelektuály. Jo, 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 jo. To je jako dobrý. Časopis, který nikdo neviděl, neslyšel, ale pravděpodobně někde. Ale všichni na něj přispíváme. Všichni A to se nám nejvíc líbí, ne? Tak. A já jsem si tak tam taky jsem ho viděl jednou jako na obrázku. Ale Jenom traf, na obrázku? No v Trafice ne. Hmm? Jen, někdo mě poslal screen a já jsem si říkal, že bych si ho taky chtěl osahat, abych si řekl ta půlka stránky je moje. To je z mé daní. A třeba tady ta stránka je tak za pět milionů. Takže třeba. to centrum pro demokracii, nebo jak se to jmenuje, ale to je jedno jak se to jmenuje. Důležité je, že to umí čerpat, to jsou odborníci na čerpání a že za tím stojí sám kdo. Nejvyšší pumpař. <laughs> Nejvyšší pumpař. Nejvyšší pumpař. Je, my jsme, a. měli dát, my jsme měli dát pumpař roku. Pumpař je o zlatý pochtkovi. <laughs> <laughs> pumpař. Ale máme nejvyššího pumpaře a nového premiéra, ne? Premiér a pumpař věrné osoby osobě, Petr Fiala, který toto založil, tuto věc, kterou my vůbec nechceme zlehčovat, protože se to stará, mimo jiné, no stará, ono to píše Ono to píše. Jo, ale hlavně taky, že mu vyčítají profesor, nerozumí třeba biznisu a tak. A my jsme zjistili, že že biznisu rozumí velmi dobře a že to bude dobrý snad. Sně. Ten rozumí biznisu jako málo kdo. A co je proti tomu hadí hnízdo, nebo čapí hnízdo. Jo? To je jako... Takže neziskovce, neziskovka roku je barmská tady neziskovka uh, Petra Fialy a hlavně si říkáme, co ta práva žen v barmě. Já na to myslím furt. Já na Já to myslím taky. furt a říkal jsem si, že, že v tom novém roce, že bych se tam možná zaletěl podívat. Co? Dělám si menší... Mělo krau... by tam být výjezdní zasedání. No a uděláme udělám menší, menší crowdfunding kampaň, vybereme na to peníze a poletíme. Jít tam někde po ulici v té barmě, počkat, až tam půjdu nějaký děvčata a říct, tak co holky, jaký máte práva? Četl jsem to tady v kontextech a znáte pana Fialu? Znáte <laughs> pana Fialu. No, Takže panu Fialovi teda. Ahoj, no přejeme. A, a celé rodině, protože tam si. Se na tom podílí, se na tom podílí, syn, syn a další. A tak, tak. Tak. Takže budou určitě pěkný Vánoce, ne? Já myslím, že jo. Že tam bude něco jako. Že to nezůstane u kapříka jenom. A příští rok, pane Holče, musíme udělat kategorii Pumpaš. To se mi líbí nejvíc. Vidíte, co já sem všechno přináším? Přinášíte. No, potom jsme tady měli, přátelé, dlouhou debatu nad kategorií, která se jmenuje Loutka roku. Loutka roku. Takový nehezký trošku, co? Není to moc jako lichotivý, na druhou stranu s námi přichází pravda, pane Volče. Vždycky. Vždycky. Takže je potřeba říct, kandidátů bylo spoustu, ale bylo celkem jednoduché hlasování. Je mi to trošku líto, musím říct. Je mi to trošku líto, toho člověka, myslím, ale je to Babiš junior. Babiš junior. Babiš junior. Otec! Otec, kde <laughs> jsi? <laughs> no. Ale já bych spíš tam měl být šafr, kde jsi? Klusák, kde jsi? Kde jsou teď? Kde no, jsou? No, no nikde, jsou co? Někde jako... Oni jim praskly nitky. Bohužel. Pravda, že jsme tam v té kategorii loutka roku měli jako trošku neférově hůr, výnek byl, no to nemohlo uspět to jako ty jsou, ty stojí daleko za, za juniorem. A hlavně za jeho loutkovodičema. Takže loutka roku, přátelé, Babiš junior. junior, Andrej, jo? Teď tady máme, pane Holče, krásnou kategorii, taky jsme nad tím dlouho seděli, blábol roku. To bylo strašný, to, to bylo snad den, pravda, že jsme, že tam mohla soutěžit jakákoliv věta z Wilsonovi 10, musíme být kritičtí. Jasně no, já jsem, myslel jsem na vás přitom. Já na vás zase. Pořád. Vážně? Ne jo? Neříkejte. Toto, Neříkejte. Ne? Já jsem si říkal ten... Tak co, víte, jak se doplňujeme. No, co tam všechno ten olec nablábolil, no ale všechny možný výroky jsme dali pěkně do řady a že jich bylo... Proti jenom. sobě jsme dali. A pak jsme šli padni komu padni. A bodovali jsme. Bodovali jsme na stupnici 1 až 10. A nakonec můj oblíbený elefant, pan Profant. Vy, vy vy mu komolíte záměrně jméno. mi se to strašně líbí. Pan Profant, což je... to je Profant, ne? To je Profant. Mimochodem, jestli on teď... Já, možná bude náměstkovat na nějaké ministerstvo. Ne, určitě. Nebudejde. On nebudejde. To ne. No, ale samozřejmě bláblo roku. Bílí páprdové. V jedný... Ve sněmovně? A já si řeknu. Ve sněmovně, fašovní, tam... A teď tady v jedné místnosti. Dva bílí páprdové, fašovní v jedné místnosti. No, a myslím, že to tak dobře načasoval i před těma volbami, až dopoledne to dopadlo, že? <laughs> myslím, že se zaslou... myslím, že se zasloužil o ty čtyři mandáty, pirátský hodně. Teď první citlivá věc. První citlivá věc. Která se stala jablkem sváru. Na několik dlouhých desítek minut. Já jsem musel zapálit ten nervo. Dejte to je... si na čas. Covidový odborník roku. Přátelé. 10 milionů jich máme v zemi, ne? To bylo opravdu těžký. Začali jsme tím, že jsme se rozběhli po sociálních sítích a najednou jsme měli 100 kandidátů. A začali jsme škrtat aby se nám zúžila vlastně ta skupina. Tak, vál, úplně, olip, takhle si představuji olympijskou nominaci. Tak. A nakonec nám tam teda do toho užšího výběru prošla tato jména. Fléger, clown, jo? Mm -hmm. Pan, paní doktorka Peková. Mm -hmm. Taková ta aktivistka Peterková, jak vykřikuje na těch náměstích. Já jsem málem dokonce vodní schytal nějaký vejce. Jednou při televizním vstupu na malostranském náměstí. Sám velký flákanec. Doktor Flákanec. Doktor Flákanec. A Janek Ledecký. Protože ten, ty grafy, jak to... Ten se do toho opřel, co ten se, ten, ten, se do toho zabrousil, teda opravdu. Zabrousil a už, bohužel, se, se nevybrousil. A už tam zůstal. A účastnil se těch debat na primě, což mě bavilo, protože ten zápal jeho pro tu... jste Měho... Co, co je na tom škodolibý? Měho... Vy jste z něj... Dě... začalo být líto. Protože to zabroušení pak už bylo uh, tak nedůstojný. Já si říkal, už se, vybrou, už, se vybruš, už se vybruš. Tak to ještě změníme? Ale... Zkrátka a dobře, přátelé, covidovým odborníkem roku 2021 se stává v našich očích. Janek Ledecký. Musíme to říct, dobře ty věci formuluje, nějak nás zaujal a porazil i teda v tomto případě takový velikány, jako je pan Fleger, Flákanec, Peková, anebo ta paní Petrková, která z nich zase jako nejvíc křičela. Jo, a zvlášť ten Flákanec s tím letadlem, co spravuje Brno covidem, bylo to těžký, bylo to těžký. To už mu zůstane. Mm. Ale my, já Jankovi Ledecký mu přeju, ať se v tomhle roce, ať se vybrousí z toho, ne? Já mu taky přeju, ať se vybrousí. Co? A tak on je právník, on se vybrousí. Vybrousí lehce. se. Hm, to je jako. Pane Holče, další citlivý místo. Akce roku. To byla konkurence. Jsme chtěli původně, že... Volby. Co jsou volby? Měli jsme tam velkou předvolební debatu s paní Vitovskou a jak se jmenoval ten robot? Matilda nebo? Ma Matilda. <laughs> diskuzní, diskuzní, robot Matilda. Diskuzní mod, ale o tom ještě bude řeč dneska o Matildě. A měli jsme tam řadu věcí, měli jsme tam lockdown taky, jako akce roku. To, to byla to je permanentní akcička, ne? Ale nakonec, nakonec i ten Japonec je náš spojenec, se říká, takže jsme se shodli demokraticky. Řekně to, pane to, Holče. To, to, to přiznávám. Shodli jsme se demokraticky. Demokraticky. Jsme hlasovali jako... Pravda, jako to si můžu říkat, pan Holec trošku činil obstrukce hlasovací. Ale tak já jsem z vás chtěl dostat to nejlepší. No ale... Co? Jako, že na, na toaletu a potom ještě ke kafe a pak volá manželka a pak volá teta zbert a tak. Já jsem chtěl, aby, aby to bylo neprůstřelný. Klasický obstrukce, pane Holče, to byly. Ale... Nakonec, nakonec je to tak, že akce roku, to je jednoznačný zlatý slavík 2021. To se moc povedlo. To se moc povedlo. My jsme tam teda původně měli ještě předtím zbytečná akce roku, jo? ale pak jsme to upravili, aby to bylo toto když... přijatelnější. No a hlavně to nebylo zbytečný, to byla to bylo přínosná akce. Myslím, že se to Karlu Janičkovi hodně povedlo, moc se mu to povedlo, ne? To je potřeba no, říct. No, jako ten... málo kdo měl takovou televizní show jako pan Janeček. A ten proslov byl moc hezký, jeho. K televizním divákům. To bylo teda jako, ve mně by se krve nedořezal, když to tam začalo. No ve mně taky ne. A jinak to byla vlastně přehlídka zpěváků, <laughs> <laughs> zpěvaček, že? I jako, jaksi nebinárních umělců, abychom byli korektní, ne. To je potřeba říct, že to nebyly jenom muži a ženy, zpěváci a zpěvačky. Uh, který už jsem nikdo nezná. Já jsem tam znal jenom ludsku Bílou. Já Publiku. ve mně prostě zůstal ten Karel Janeček z toho, jako... Já bych řekl, já bych zrušil kategorii zpěvák, zpěvačka, myslím, že Karel Janeček je teď absolutní slavík, ne? Řekl bych, že ano. A myslíte si, pane Holče, že to teoretická... A dokonce to, toho dosáh bez písničky. Bez písničky, to je for for. Ale jestli to příští rok už e, tato akce ponese název e, Zlatý slavík Karla Janečka? Já se bojím, že ta laťka je nasazená tak vysoko, že trumfnout to bude těžký. Ale Karo Janečkovi věřím, protože je, všimněte si, on je stálice taková. Už e, deset let zhruba Nás, nám rozdává radost, tak já mu věřím. No a my jsme... Tady s panem Holcem ještě šli trošku dál v té věci. Hloubějc. Hloubějc. A vlastně jsme spojili dvě aktivity toho pana Janečka. To je ten protikorupční fond a e, Zlatý Slavík. A říkali jsme si, že by bylo hezký, kdyby třeba existovaly nějaký billboardy nebo transparenty z jeho tváří a bylo by tam pod tím heslo pěvem proti korupci. Mm -hmm. To vůbec není špatný. To je inspirace do toho příštího roku pro něj, ne? Co? No, no. Škoda, že v tom fondu je jenom on sám. Že to není tak úplně no, fond. On, že tam sám, je jo. tam sám. ale za mu do toho nikdo nekecá, že On tam je sám. Je tam sám. Ani, no, ani no, Jana Bobošiková tam není. Není. To není, to není. není Ne, ne, ta už založila svůj. To už Bobo. No tak to mě mrzí, no. Ale jistý je, že příští rok velký očekávání a tady v této věci, pane Holče, se dá očekávat, protože co příští rok, nic moc. Jakože... Já na tohle se těším, na příští rok. Na příští Hodně, rok. to mě drží při životě. No, no, no. Já bych dal vylepšení, nevím, jestli by nebylo dobré tam třeba napsat, aby se napsali jako diváci, že? že budeme hlasovat. Když je tam ten záběr do publika, neboli na ty zpěváky, že by každý ten zpěvák měl cedulku, jak se jmenuje? To bych chtělo, no. Protože pro mě to byla většina lidí, já jsem nepoznal a říkal jsem, kde je Anka Zagorová. Problém taky může být, že jste ustrnul trošku třeba v dětství. To, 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 I to si řekněme, že může být problém, Ale já vím, já vím, ale já jsem to mnohokrát přiznal, je to moje chyba. Obrovská chyba. A já se dovzdělám na příští rok. Abych... Je to i pro vás motivace ne? do, do toho nového roku? Ano. Přátelé, teď tady máme uh, cenu roku, jo? nebo cenu, která se jmenuje Gentleman roku. Pravda, uh, musíme tady přiznat, pane Holče, že když jsme sepisovali ty papírky tajně, jo? koho tam nominujeme, tak se tam jednou objevilo jméno Petr Holec a jednou moje jméno. A což neznamená nic jiného, že jsme každý nominovali sám sebe. Tak jsme to potom demokraticky vyhodili, to nemohlo projít. No, jasně. To nemohlo projít. Ale, pane Holče, chcete říct ta tři jména, která přišla do finále? Řekněte. Gentleman roku. Tomáš Etzler. Mm -hmm. To je ten, co řekl paní Lipovské. Že, že, že je Čupka. Pak je tam jistý psychiatr. <laughs> co má rád hodně ženy. Náš kámoš, ale nedá se nic dělat, padni komu padni, takže druhým nominy, nominovaným je Jan Cimický. A třetím nominovaným, to není náš kámoš. Je Domča. Je Domča Ferry. Je Dominik Ferry, prostě. A jsou to takový, každý z nich je svým způsobem um, osobitý a etalon trošku toho. Každý že? z nich nese něco velkého, ne? Poselství. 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 Ještě tak mimo, Pane Holče, než to vyhlásíme, já si myslím, že jediný z nich si to trošku jako obsere a to bude ten ferry. No, nakonec jsme to dali. Je to na vás. Je nakonec to na vás. jsme to dali Ferrymu, prostě, protože toho chudáka, on zmizel ze světa úplně, že jo? Za to gentlemanství svoje. A tak jsme si řekli, to se ani Janu Cimickýmu, ani Edslerovi nepovedlo, ty jsou tady zatím pořád s námi tak jsme aspoň tomu Domčovi chtěli udělat trošku radost, že něco po něm tady zůstane, ne? Když už tady nezůstane on s námi. Může říkat, že třeba až bude stát před tím soudem, a já vím, jak je to nepříjemné, může říkat, paní předsedkyně, mm -hmm. na druhou stranu jsem zase získal cenu Gentleman roku. Vlastně to může být polehčující okolnost, ne? No. No. Takže no, já akorát nevím, jestli mu tu cenu doručíme. Hmm. Já neznám adresu, to je, to je problém, že... Tady je My to nevíme, taková speciální je, na 3D je. tiskárně vytištěná uh, taková jako nahatá holčička ve sprchovém koutě. Je to a, moc hezká cena. A kdybychom to poslali třeba do sekretariátu TOP 09, tak by nás mohli zažalovat, tam, že, že ho nikdy neznali, to že tam, jo? Že to tam sekne pekarová a... To, že jo, ta si to odnese domů, já jí, domů. To, to je pravda. To ne. ne? No uvidíme, ale samozřejmě upřejeme všechno dobrý všem třem. A pan taky, že? Je... Ať pokračují dál ve své, ve své činnosti gentlemanské, ne? A pak jsme si říkali, jako ještě, že u, u těch, třeba u toho pana Eclera, a to šly body do minusu, to znamená, že klesala jeho šance na vítězství. Že tam je trošku... E, to byla u, okolnost, že, že, třeba není Uch má úplně... celý rok Silvestra. <laughs> tak jsme si řekli, nebudem ho... Nemůže za to úplně, ne? Nemůže za to má, úplně. Prostě, no. No teď jako se nic dělat. by Holeče, možná jsem chtěl říct, že by možná i on potřeboval pomoc doktora Cimického, ne? Nějakou... Třeba. Já myslím, že by potřeboval trošku Cimického a trošku Ferryho. <laughs> no a právě jsme si říkali, že tady říkal teda pan Holec, říkal, že se ztratil pan Ferry. Já jsem teda slyšel, že teď dělá jako přes leto je vedoucím a pilenským táboře a během roku jinak vede skautky. Jo? Tak já nevím. Já, já se přiznám, já po něm... V, noc, v, noci, v noci na Google po něm pátrám. Mě se a... po něm stýská tohle. Mě taky samozřejmě, ale zatím jsem ho nevypátral. Těžko říct. A doufejme, že se v novém roce objeví, ne? No, to určitě. V televizním spravodajství bych to tak typoval. Minimálně. A musím zase na druhou stranu, abych se zastal pana Ferryho, říct, pane Holče, já znám osobně jednu ženu. Zatím, jenom jednu, jenom. která projevila zájem o telefonní číslo na pana Ferryho, protože říkala, že by se s ním chtěla, poté, co slyšela, jaký má repertoár, všechno sexuální, mm -hmm. že by se s ním chtěla krátkodobě seznámit. Takže pozor, to není jako všechno zlí něčemu dobrý. No já to vím. Našla se teď spousta žen. A hra na Ferryho. Trošku, trošku takový zasilovač teda mezi ní, co? trošku, to, trošku to tam je. to je bohu to je bohu Ale číslo sice mám, ale nedal jsem ho. Není. Nedal jste ho, jo? Ne, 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 aby... To, je jako to je, no. Tak, teď přichází vaše chvíle, pane Holče. No. Protože je tady lenochod roku. Ano. Nejhloupější lenochod, což je pravidelně na streamu Petra Holce každou středu ve 21 hodin na Xaver Live. Pan Holec uděluje nejhloupějšího lenochoda různým lidem. Já vás popravím. Já vás popravím, Nechci mít za sebou na krku genderovou mafii. Je to nejhloupější lenochodkyně. To je potřeba říct. To je potřeba říct, aby nedošlo k nějakému zmatení. Je to nejhloupější lenochodkyně. Počkejte, řekněme ještě to důležité, že tuto kategorii jste rozhodoval vy. Ano, protože to je váš váždě... job. Je, to je, můj patent. Ty lenochodky. Jo. Alenochodové, lenochodové. Jo. A lenochodčata. Ano. Takže je to vaše. A po plodný diskuzi dlouhý, vy jste mi Nakonec jste souhlasil. To musíte se k tomu přihlásit. Já jsem souhlasil, já jsem souhlasil. Jsme to udělali Markétě Pekrové Adamové, šéfce TOP 09, za, za ty její krásný demokratický instinkty a reflexy a přemýšlení hluboký o politice a společnosti. Každý den nás, nás občasňuje něčím, tak třeba vylučuje různý strany z vedení sněmovny a politiky a tak. je to skutečně, našlápli jsme s ní k demokracii opravdový. A za to vlastně jí, a ona si také vysloužila nejvíc lenochodů v mých streamech, takže, takže, to má market. No. Kolik jich měla nakonec? Pět. Pětkrát dostala? Pětkrát. Pět Pět to je teda... No, maká. No, tak to je jasný, ale rozumíte, já vaše streamy sleduju, tak pro mě žádný překvapení. Teď je tady kategorie, která nám trvala asi ze všech nejdíl, pane Holče, a to je kandidát roku. Mhm. Kandidát kamkoliv. No a hlavně se to týkalo teda té sněmovny. Zase nám vyšlo z toho asi 100 lidí a my jsme museli hlasovat. Na no, Bine, když jich tam je 200, že jo? A kdo prošel do užšího výběru? Měli jsme jich pět. Jo. Tak, Robert Šlachta. Krásná kandidatura. Jo. To je jeden z kandidátů na cenu Kandidát roku pan Lipavský, mm -hmm. kandidát mm -hmm. na ministra zahraničí, Jana Bobošíková, věčná kandidátka, nejpřekvapivější a uh, kandidátka s nejhezčím hlasem. Ty si mě zmátnu. No, Ilona Čáková. Jo, jo. Ilona Jloka. Čáková a Flákanec. Doktor Flákanec. My jsme dokonce tu Ilonu měli i mezi těma odborníkama na COVID, že jo? No, tak původně, museli jsme to, museli tříbit, jsme to, no, no tří Tak kandidát roku, pane Holče, chápu, že nebyla jednota, nesešli jsme se na nikom. A řekli jsme si, že až tady, až budeme sedět před tou kamerou, pan Holec z těch pěti vybere, prostě on je moudrý, on je komentátor, uh -huh. že, A ten dostane tu cenu. Takže já vám to zopakuju. Vy si to nechte projít hlavou, ale musíte to potom odvodnit, jo. Takže máte tam Flákance, Čákovou, Bobinu, Lipavského a plukovníka. Je to těžké. Je to, je to těžké a já chci být fér. Každý. Já chci být fair, vyvážený, objektivní. Vy chcete být v neděli uh, v poledne na České. Chci, já už to chci, chci, trošku tam mířím, já doufám, že se dívá ten, kdo o tom rozhoduje. Já, ten Honza Lipavský prostě ve mně zůstal, asi nejvíc. Pan Lipavský to dostane. Honza Lipavský. No je to, ne, je, to je to dobrý, je to, je to, je to prostě kandidát, Já se nic dělat. Hlavně... Protože on pokračuje dál. Tam Robert Šlachta Chudák se rozeběh do Sněmovny a nedoběh. Že jo? Mm. No. Mm. no, mimo jiný Honza Lipavský taky. <laughs> ale, Jasně. ale Honza Lipavský pokračuje dál, běží dál a chce být ministrem zahraničí. No a úplně se to nelíbí prezidentu Zemanovi, že jo. No. Přiznám se, pane Holče, že kdybych to rozhodoval já, protože mám slabost pro opravdový umění. Vážně? Tak bych to dal i Loně. Ale. Tady jste rozhodl vy. Pan Lipavský je kandidátem roku 2021. Ano, a už je i laureátem. Už je i laureátem. No. Píseň roku. Tak tady jsem si s dovolením zase. To je to, umění, co je vám blízké. Tak, tady jsem to. Přátelé, já jsem hodně zvažoval. No. Přeci jenom třeba SPD nám představilo hymnu. Krásná záležitost. Pan Kolář se jmenuje ten člověk. Zaspíval to hezky. Pan Kolář. A teď jsem si říkal, že existu, je spousta nových muzikálů, různé věci k nám doputovaly ze světa, ale pořád, co mě asi nejvíc zní v uších, je píseň nespokojených matek. To byla ta paní, která jezdila s autobusem volného bloku. A zpívala tam pravděpodobně písničku vlastní výroby. Zánět srdečního svalu nepotěší žádnou mámu, žádná z vakcín ano. nemá schválení. A teď se tam ty matky držely takhle kolem ramen, teď zpívali proti tomu očkování, my jsme to tady s panem Holcem se dívali jednou před streamem. To můžeme přiznat, tekly nám se jak rachy. já třeba se přiznám i k tomu, když jsem koukal na českého Slavíka, já jsem ji tam hledal. mezi, nevěděl. mezi kandidátama na Slavík. Možná se to... dělat v publiku, ale my... Ale my jsme ji nepoznali, no. Nepoznali. Proto, proto, ty menovky by se hodily. Hodily by se a já doufám, že tato píseň překrásná, jako nedojde k zapomnění. Já myslím, že tady s námi zůstane už, jo? že nezmizí jako, jako Ferry. Já jsem si třeba říkal, kdo by to tak mohl naspívat. Jo. Třeba Aleksandrovci, nebo někdo, víte, nějaký těleso, který má jako ten zvuk. Mm -hmm. A e, prostě paní, krom toho, že teda se strapnila především, a tak písničku e, naspívala krásnou. A já tady, protože to bylo na mě, píseň roku dáváme neznámé zpěvačce z volného, volného bloku. bloku za píseň nespokojených matek. A děkujeme i Volnému bloku, že dal prostor, ne? Novému talentu. To... To myslím, že to je záslužný. Všichni si z nich utahovali, ale tohle to tady zůstane. To tady zůstane, to bude vlastně taková klenotnice. Klenotnice ne, to už je moc. <těk> to je daleko zbytečně. Tak řekněme, že to bude zlatý fond, taky ne. Řekněme, že to bude takový měděný fond české hudby. Ale bude to tady. <těk> jo. Napadlo mě, jak, má, jak jsem vám tady jednou říkal, jak měl Stalin rád tu suliku. To vás. vás. Tak volný. Má rád tohle. Mm -hmm. A na pořbu mu to budou hrát jenom, udíte, A děvčata se budou držet. Tak teď, prosím vás, kategorie udavač roku. Tady je to... Tady nehezký je to, trošku. Je to nehezký. Zaprvé bylo tam několik kandidátů, farská kuchařka, no a jiní to je jedno, ale nakonec do finále postoupili dva. Pan Vystrčil, což je takový jako udavačíček, jenom není to úplně první liga. Ale pan Wagenknecht. A to už je extra liga. To už je, extra <laughs> to už je hráč, to už je hráč, toho ten, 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 Ne neobehrá. Ten, ten udává rovnou do Evropské unie. A ne, Udává každý den. To se mi na něm líbí, že udává každý den. Teď, mimochodem, bude kandidovat na šéfa pirátů, takže bude udávat dál. A to se mi na něm líbí, že on nikdy nepřestal. Nemá, přiznejme si, že nemá konkurenci. A že tady udavačů máme docela dost, ne? No. Ale prostě Wagner nechte ty extra liga. Tam se, tam se to nedalo nějak obejít, ne? Vy jste trošku ještě argumentoval, že. Ne, tak byli ještě jiní, jako, tak na mě třeba posílal udání pan váš bývalý kolega z Reflexu. Vy A, taky máte, že jo, zkušenost. Jo, takže to, ale bohatou. říkal jsem si, že tohle to jako sedí. Takže udavačem roku 2021 se stává pan Wagnerknecht. Tak jo. Tak. A teď, pane Holče, teď to je taková, jako, řekl bych, zlatá rybka v tom smyslu, že nám to nejdéle trvalo. A to je kategorie výrok roku. No jo, tak tam to bylo strašný. To bylo peklo. Teď se nám to míchalo s tím blábol roku. Pozor, ale to je něco jiného. Výrok roku, který se zaril, že některým... No, my víme proč, jo. Proč se zaril některým? Pro někoho to, to bylo citlivý, to je pravda. A, um, a některým prostě, že to mohlo souviset s tím udavačem trošku. To, Ale to necháme to, plavat. Je to tady osobní, ne? Je to tady. Co? No, je to výrok, kterého jsme se dopustili společně s panem Holcem, protože jsme si říkali, že taky musíme nějakou tu cenu dostat. Jo. A my dneska víme, že jsme to přehnali. Je to. Že jsme. To jsme neměli, ne? asi? co? Neměli, to jsme se pane Holče, odstli na úplným dnu. Já jsem slyšel, že snad někdo někde na YouTube nějaký, nějaký starý YouTuber, snad, že, že, že ho to vzalo hodně. Vzalo. Co? Tam byly, tam byly prášky na úplně. Že snad už skončil i s tím YouTuberstvím kvůli tomu. Co? To, já to, já, to já jsem to slyšel. Já, já to mám jenom z jednoho zdroje, nemám to ze dvou ještě. To je úplně jo? jedno, ale chápete, došlo k jistému nepochopení, že něco je na nadsázka, něco není, ale... Někteří lidé prostě mají smysl pro humor jenom tehdy, Ale... než se jich to nějak dotkne. Že? Přiznejme si, trošku dno to bylo, ne? Bylo to úplný Co? dno. Bylo to úplný dno. A týkalo se to pořadu potrženo se čteno na XTV, <laughs> kde jsme s panem Holcem rokovali a bylo to, když se cestovalo na olympiádu. A nám se zželelo olympioniků, že? Nám no? se zželelo těch olympioniků a říkali jsme, jak by jsme tuto vážnou situaci odlehčili. Že? Teď tam byl ten doktor jejich, co tam nějak nepohlídat covid. No a bylo řečeno, zkrátka, a tady je potřeba, že jsme se na tom podělili oba dva, takže tu cenu získáváme oba dva, já, si já jsem se trošku sves, teda s vámi. Trošku, Tady je to trošku nefér. Je to trošku nefér, ale byl jste u toho spolupachatelem. Je, to je to natočený. A sestoupili jsme na absolutní dno. A patří nám za to trest. Patří, a já to beru i tak, že teď přijde očistec a půjdeme zase nahoru v novém roce. Jo. jo. A Nebo aspoň já teda. Co tam přesně zaznělo? Tak citace. Jo, teď v té olympiádě. A pane Holče, co si myslí, myslíte o té olympiádě? A pan holec a nějak, jsme, nějak tam prostě zazněla věta: A kdo si nedoveze medaily, doveze si aspoň COVID. Ta, fuj, to je, dno, už, je. Jak se to zase znovu? Za prvé, je to vtipný, je ne, to blbý, je, je to dno. Je, je to fakt dno, je to dno. Jak jsme neměli bychom se omluvit ještě za toto? Možná je na, na místě menší omluvané. No. Hlavně pro toho, jestli to fakt setnulo toho starého youtubera, jestli jsme mu způsobili, tak, nebo co, tak aspoň pro něj, že jsme se omluvili. A na toho já bych se vykašlal. Tak se na něj vykašle. On stejně ale, nevysílá. Ale říkám si, co, co teda chudák, chudáci ti olimpionici, Protože nakonec se to vyplnilo. Někteří nakonec jeli, si přivezli ten COVID. <laughs> místo někteří přijeli bez medaile za to s COVIDem. Takže jsem vlastně. Jsem trošku prorok. No jasně. Hmm. Tak co je na tom špatně potom? Nečekal jsem to od vás. No, to. Výrok roku. Pane, oče. Teď tady máme hezkou kategorii stavba roku. Ne. My to jsme byla... chtěli zažertovat v této situaci, že jsme na této ceně nebo na tom, na, téhleté, na tom prohlášení spolupracovali s komorou českých architektů. Ale pak jsme si říkali, že by se mohli jako youtuber mohli by to vzít vážně, to, co je myšlený jako for, že? A třeba by se to někomu najednou nehodilo. Jo. Takže to neříkáme, ale napadlo nás to. Stavba roku. Stav baroku. Stav baroku. A e, taky jsme měli několik e, typů. No jasně, kandidátů bylo, ale lánský akvárko. Lánský akvárko. Asi nejde trůfnout, no? Pan Holec říká um, Lánský akvárko, já říkám Zemanova kukáň. Jste, jste, Lánský akvárko je krásná funkcionalistická stavba, stavba. plní stoprocentně svoji funkci. Někteří lidi děsí, jak to má být, ne? a nejde předtím utíct. No? Nejde, nejde. Ale já bych. Si trvala na koukání, ale akvárko to je, jo, tak je, a navíc jsme už ve Vilsenovci říkali, přeci, že by se to dalo využít pro turismus. Až, až se přežije akvárko, až splní svoji funkci, tak by se sem na to mohli lákat turisti. Já myslím, že speciálně třeba Rusové a Číňani by to odsedili. No. Pět minut v akvárku si koupit. Co? No, my jsme už to tady rozbírali, že kdyby jsme to, kdyby oni to potom prodali, mm -hmm tak my bychom tady na hlavním nádraží si pronajali místo, tam jsme to měli a chcete si posedět v Zemanovi Kukani, můžete. A pět minut by stálo třeba 100 korun. to, to samo moc Počkejte, tam by byly kategorie. My bychom před to dali ten stůl a řekli bychom, a chcete mít tam před tím paní Pekarovou, tak musíte zaplatit 50 tisíc. Chcete tam mít někoho levnějšího teď, já nevím, kdo tam teď u něj byl. Třeba Honza Lipavský, podle mě by to vzal Lipovs za míň. Lipavský za osmičku třeba, no, no. no. Ale pak by tam byli někteří jako velcí hráči, jo. Třeba Ivan Bartoš. Víš, podle mě Honza Lipavský už by asi nepřišel. <laughs> Radši. Byl... Ale Ivan Bartoš ten by přišel. No, Bartoš uh, by přišel a Lipavský by šel k tomu akvárku, už by se takhle chvěl. <laughs> už jsem to jednou zažil. jo. <laughs> tak ale to, je, to už jsou naše lekrace Lhář roku. Fui, Lhář fui. roku. Alhářka. Abychom byli... Alhářko? Není tam? Alhářko tady my, my. Není. Po dlouhé debatě jsme nominovali paní režisérku Somerovou a pana e, národního umělce m, světoznámého herce pana Měcháčka. No. Já, já jsem tlačil, to musím říct, já jsem tlačil Měcháčka, který řekl XTV, že ho platí Putin. Ti, kteří zabíjeli, ano. ti, kteří vraždili ve Vrběticích. A mně se každou středu ve streamu přihodí taková nepříjemná věc, Mě tam skutečně lidi posílají ruble z Ruska. Pan Komínek. E, takže je pravda, že XTV prostě je financovaný z Ruska. No, to pravda není, samozřejmě, ne. <laughs> ale pan <laughs> uh, Holec tady teď dělá legraci. Jo, no. teď dělám humor, takový silvestrovský, estrádní, ne, trošku. No, no, no ale a... nakonec jsem tam protlačil. Přetlačil jste mě nakonec. Použil jsem jistou i lobbystickou kancelář na to. Stačilo totiž nakonec, abych panu Holcovi uh, pustil rozhovor paní uh, Somerové. V prostoru X. A to video, které jsem kolem toho natočil já, Olga Somerová. že? A pan Holec prostě řekl, dostane to Somerová. Je starší vohodně než Micháček. Měcháček bude mít šanci v příštích letech ještě. Mm, mm. A co nám starším se ten čas krátí, tak je potřeba... Jak jste mi to pustil, tak jsem hned řekl režisérka, že jo? A bylo to jasné. Je to tak, je to tak. No. Pane Holčet, Teď řekněme citlivý místo. Další. Žvanil roku. No a tak no, na to jsme machři, o tom něco víme, ne? Na to jsme machři. Nominováni byli uh, Petr Holec. Teď, teď, teď jste trošku, lži, Saver. Říkali jsme si, že nejlepšími uh, laureáty bychom byli my, nebo jeden z nás, to je jedno. Já jsem tam byl jako první, ne? Že, ne? Ano, ano, máte pravdu, že, já jsem ještě díván než vy, takže vy příští rok. Ale nakonec nakonec jsme se rozhodli, že to dostane úplně někdo jiný. A dostane to, prosím, je to potřeba říct, uh, bratr, bratr již zmíněno pana Etzlera, protože COVID, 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 a najednou se ukázalo, na jednotce, že je chudák. Takže mu dáváme cenu a přejeme brzké uzdravení. To samozřejmě. A, a, poučení z krizového vývoje, ne, jak se tak. říká. Gendrový počin roku. Teď to je důležitý. Myslím, že tuto cenu od nás bude přibírat Evropská unie, takže tady hmm. potřeba ze škerou vážností. Cenu za gendrový počin roku dáváme i dnes. Webu i dnes. Ano. Za rozhovor s Alžbětkou. Alžbětko je potřeba říct, je aktivistko. Aktivistko. Co se přilepuje k silnici. No ale hlavně tam mělo to Fikuso. Jo. jo. No, nebo to kytičko. Jo. A bylo to tak poučné, nechceme si z toho dělat srandu, je to něco, ale říkali jsme si s panem Holcem, prostě tyto věci si má každý obývat doma. Ano. A to, že to i dnes vlastně vytahli, na světlo boží udělali dobře, protože aspoň víme, kam to vede. Protože je to budoucnost, je to naše A... budoucnost, takhle bude vypadat. Jednoduchá cena, pane Holče, celkem jednoduchá, je aktivista roku. Vážně? Jděte? Tam jsme se schodli, měli jsme původně hodně návrhů, ale nakonec jsme si říkali, aktivistů je tady spoustu, ale zesilovačil mi den. Je to Daniel Landa, co co si budeme povídat? No, pořádání, pořádání, různých akcí a pak se proti covidových a, a, pak se o toho distancovat a říct, že jenom zesilovač. Co, když už udělám nějakou akci, ne, tak si zatím stojím. Ale jde do toho tvrdě. Jde, jde. Prostě je, je takový maršál, ne? Jako zesilovač, opravdu. Má to v sobě. Pane Holče, propadá kroku. Ježišmer, těch bylo. Těch bylo. Těch bylo. Těch bylo. Ale cenu nakonec cenu propadá k roku za rok 2021, já to nebudu zdržovat, získává Michprt. Kdo? Michprt. Kde Michprt? Milion chvílek pro no demokracii. Jo. Já jsem vás to jenom chtěl nechat říct. Milion chvílek pro demokracii, protože to, jak víme, skončilo v Kotrmelcích. Je... No, ale teď je comeback velký. Teď je velký comeback. No, come A Miky Minář, který na něj se hodí to z balprachy a vypadní, napakoval se a teď už asi ty peníze utratil, ne? tak se vrací zpátky a vrací se k vlastnímu dílu, protože on pomohl stvořit tu novou vládu a teď už začíná, teď už začíná vlastně aktivistovat proti eh, kandidátům na ministry nové vlády, konkrétně Pavlu Blaškovi. Už si ho pozval na pohovor a Don Pablo řekl ani, na, je to ani náhodou, ani náhodou. Mediální počin roku závorce Žumpa Stoka tady máme. A my jsme si říkali, že to musíme dát nějakému médiu, o, kterými, o kterým víme, že je dělaný srdcem. S láskou, srdcem bojuje za demokracii, Z dohlíží demokracii. na demokracii. Je vyvážený. Je vyvážený, má spoustu kvalitních řekněme lidí, ne? Kádrů. Je jeden lepší než druhý. Není tam nikdo. Kdo by byl třeba v té redakci odsouzený zločinec. Ne, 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 ne. Jsou, jsou to samý čistí lidi. Nikdo kdo třeba si nějak zadal s nejrůznějšíma sama a tak. Ne, nikdo, nikdo takový tam není. Nikdo takový. Prostě průzračně čistí lidi. Mm -hmm, jenom, jenom. Čistí lidi a navíc žádná manipulace vůbec. Všechno boží, pravda. Vyvážený. Vyvážený, to to je, to, je, to je, pane Holče, tak vyvážený. Na to jsme přesně, to jsme oba seděli a zkoušeli, jestli je to vyvážený, ne, na všechny tak. strany. A dokonce se říká, že v redakci tam mají uh, na stole lékárenský váhy uh -huh. a že u toho sedí, a aby to všechno bylo. Zkrátka, ještě navíc je to. Um, uh, vlastně čistý v tom, že to neplatí žádný podivný skupin. Ne, ani náhodou, ani náhodou. A líbí se mi, a je to dělaný takovým krásným, čistým, jasným stylem, jako z 50. let nástupu komunismu. To se nám na tom, ocenili jsme ten styl, tu stylistickou čistotu taky, ne? Je to tam, je to tam a když se na to podíváte někteří, tak zjistíte, že to je etalon. To já nevím, ty cizí slova, tyhle? To pak, když si diváci vědí. Novinářské profese, ukázka, měřítko, tak, jak to má být. Je tam všechno, tak, jak to má být. Určitě tam není, že by to třeba to médium stranilo nějakým politikům. To ani nahoru. Střed, ne, to ne. Nebo že by nikoho nenáviděli. To už vůbec, to vůbec ne. Vůbec ne. Šířej, šířej lásku a dobro. Pravdu a lásku mm -hmm. se vším. Mm -hmm. A. Tak kdo to získává? Mediální počin roku 2021? Já bych řekl klidně, Žumpa roku. <laughs> mediální, Žumpa a Stoka roku, Forum 24. A pan Pavel Šafer. A pan Pavel Šafer. Uh, odsouzený zločinec. Tak? Odsouzený alkoholik, řidič. Ano, uh, pravomocně už dávno. Ano. Lékař roku. Lékař roku, protože my jsme si říkali, může být diagnoza roku. To, to byl rok doktorů tohle, ne? byl to. Sami profesoři mluvili, ale až řekněme ke konci roku nebo v druhé polovině se to trošku zvrtlo. Se to zvrtlo, objevil se lékař, respektive lékař. Ka. Ale, úplně, ale v regionu, že on, ne tady z Prahy, z no, regionu, v regionu, z nenápadního města. No, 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 no. to a úplně tak nenápadně. Já nevím, z města. No, Steplic. Ste Já jsem si je Jo, Mhm. Mm no, uh, která, jestli přežije tento rok ještě jako členka lékařské komory, jak to bude zázrak, to si potřeba si říct. Dáma, která umí to, co umí málo který lékař. Telediagnostiku na dálku. Podívá se na vás takhle v televizi. Z teplic dolán se zadívá, nebo? Dolán. A vyjede vám krásně celou diagnózu. A ještě pošle parte. E a is, i e A i, k tomu parte, tak ne? Tak, i Parte. A e je to paní, která tak jako zvláštně mluví česky, což už pochopíte. Pane Borat je odsud, ne? Já myslím, že jsou s Boratem ze stejné země. Že jsou příbuzní. A že dělají stejné humor, ne? Jsou stejně talentovaní oba. Tak. A já si myslím, že by se na tyto lidi mělo dávat pozor, protože je to nebezpečný. Takže my Uh, cenu Lékař roku z roku 2001 dáváme komu, pane Já vás če? znovu opravím, dávejte si na to pozor, už Lékařka roku to bude. Lékařka, lékařka, lékařka roku, lékař. ne. A je to paní Džamila. No, tak... Džamila Štehlíková. Ano, ano. To? A mimochodem, já myslím, že paní Jamila by se taky, že by si mohla zajít k doktoru Cimickýmu, ne? Pro nějakou vlastní diagnózu. Neby se jí to taky hodilo, ne? Možná. A nebo ten Edsler by mohl nějak pojít. Uvodil, nebo vodat. spolu. By, já myslím, že by udělali dobrou diagnózu. Hmm. Tak a jsme ve finále. Ty byla pak čupka. Ču... To, to, fuj, to necháme. Ale to, to by byla, jo. Pozor, by... aby Jasně. neřekli jsme o že eh, politický počin roku, přátelé, to je poslední, co tady máme. Nechali jsme se to nakonec, protože jsme se dlouho bavili. Co teda? Byla předvolební kampaň, tam se dělí neuvěřitelné věci. Nezapomenutelný. Hustá dvojka byla v nominaci třeba. Ta skončila. Je, je, je to chybí. No já ale, vám říkám, že hustá dvojka chybí. Tak nějaký chybí. To já kolikrát ty pláču. Ale uh, jedna věc z, těch, z té politické pěny dní jo, vlastně zůstala nad, nad vším a už jednou, už je jednou pro Zapsaná, A já si myslím, že v poslanecké sněmovně parlamentu České republiky jednou bude mosazná deska. Já bych řekl mosazný pultík, ne? Mosazný, mosazný, mosazný řečnický pultík. A bude tam napsáno: Na tomto místě se odehrála kauza Flákanec. Flákanec, magister, pan volný, prostě dostává cenu, politický počin roku, ať chceme nebo ne, žádný politický marketér by to nemyslel. Ne, byla to jízda, byla to velká jízda. Mně se, tak jak se mi stejská po hustý dvojice samozřejmě, mně se stejská po tom jeho vysílání z autobusáku s mámou. Když máma posílá SMSky. To já musím A, říct, že jsem taky sledoval e, e, s velkou radostí. Tak to prostě, to by nemělo skončit, to si řekněme. A já jsem tam e, čekal na... E, jeden okamžik vždycky. Takový ty všechny, co tam byly ty bláboli, jak dětem píchají čipy a, a rozhazují DHL nad Brnem, covid a tak. Tak to už bylo takový evergreen, píseň věčně zelená, že, která nikam nevedla. Ale v každém tom streamu, když tam byl pan Bojko, byl jeden okamžik, k, já nemyslím, to, zná, to znáte, díváte se na některé filmy, na, několikrát, protože se těšíte na jeden konkrétní okamžik. Znáte to. Tak já jsem se vždycky těšil na okamžik, když ten pan Volný panu Bojkovi řekl Mariánku. Mariánku, řekni nám něco. A Mariánek, jak to nedokázal, se vždycky zatetelil. Takovým jako, jako když pohladíte psa a on zavrtí odsázkem. Bylo tam lásky hodně, ne? Lásky co? a on najednou cítil ten dotek toho dotek přízně velkého šéfa. A ten flákanec, ne? na A když mu pan Volný řekl Mariánku, zdrubně, tak, tak to bylo takový jako až dojemný. A já jsem si to pouštěl třeba třikrát. Já, já se vám přiznám, teď už můžu, je po Já se vám přiznám, že když jsem vždycky tohle viděl, tak trošku se mi zaklepala ruka, kterou vždycky házím tu, do té volební urny, ten, ten arch. A říkal jsem si, teď oni si to zaslouží tyhle ty dva, ne? Mariánek? Mariánek. Uh, oni jsou oba Mariánci. Ne, Nebo ne, je ne, Lubomír. Lubošek Lubošek a Mariánek. Tak jsem si říkal, tohle by přeci nemělo skončit, ne? No, mě, měli s tou udělat uh, nějakou telenovelu a on mu měl říkat, Mariánku, jak se máš, a on by mu říkal, Flákanečku, mám si dobře. Ale bohužel. No, no, teď trošku, teď cítím smutek, že, že to skončilo, přeci jenom, no. Ale pozor. Psalo by se to dobře, jsou tam krásný charaktery v tom. Jenom tam, je tam tam, jsou, jenom, jsou jenom krásný charaktery. Teď je tam paní vychovatelka. Ano. A <laughs> Posor! A já, počkejte, ale já neklesejme na duchu, protože příští, příští rok jsou volby, jako, jako každý rok u nás v Česku jsou volby i příští rok. A já doufám, že ten autobus nastartujou znovu. No. Te, nebyl to Flákanec už? Ne, ne. ne. Uh, že to nastartujou a že vysílání bude pokračovat. No já se na to těším. Uh, pane Holče, no tak za rok nejpozději, nejpozději. tady zase sedneme na ty ceny, ale Vilzonová 10, tady ta je zcela výjimečně veřejná, ale jinak pro členy uh, kanálu Xaver Live a pro předplatitele na, na prosím, na mm, XTV, jo, tak této televize se to jmenuje, ne? Týden co týden. No a my jsme připraveni. Každý týden jsme připraveni. A teď, a teď jdeme slavit. Teď konečně na ty chlebíčky, ne? Jo, co? jo, jo. jo, jo, jo. Zal jste ty z té rady z české televize? Ne, nechal jsem na ta, takový bezuhlíkové stopy. A no to je trošku, škoda, já jsem slyšel, že tam máte nejlepší.